Před nějakým časem jsem si poranil kolenní vazy, natáhl jsem si je a s tím prostě nejde běhat, chodit. No však pokud se ti něco takového stalo, tak víš, že to je prostě nepříjemný. No a tak jsem šel za svým fyzioterapeutem, Pavlem Brusem, možná ho znáš televize, a ptal jsem se ho, co můžu dělat pro to, abych co nejdřív hrál. On říká, to je v pohodě, za 6 týdnů budeš hrát a budeš úplně v pohodě, bude to fajn. A já, dobře, tak co pro to mám udělat? No, 14 dnů budeš odpočívat. A já, OK, to bude těžký, ale to zvládnu. A on říkal, no a potom budeš prostě cvičit. A já, Pavle, tak cvičím normálně, tak jako cvičit, no tak a nestačilo to. No, právě proto, víš, budeš denně dělat 100 kliků, 100 dřepů, 100 výpadů a cvičit na břicho. A ještě ti ukážu takový speciální cviky na posílení kolen. No, tak to znělo hodně zlověstně. Říkám, no dobře, a jak často mám takhle cvičit? A on, no, denně. A malem bych zapomněl. Ahoj, jak se dneska máš? Ptal jsem se Pavla, tyjo Pavle, jako každý den takovýhle cvičení, ty to se za chvilku přetrénuju, to budu mít dost, ne? Smál se, říkal, ne, poslední vědecký výzkumy ukazujou, že málo který sportovec i na špičkové úrovni je přetrénovaný. 95% sportovců je podtrénovaných, takže to, že budeš denně cvičit pár cviků, rozhodně nic neznamená. Já nejsem teda žádný vědec a nemám to nějak vyzkoumaný, každopádně po těch zhruba 2,5-3 měsících, co takhle prakticky denně cvičím, tak vám můžu říct, že i po tomhle cvičení, který si spolu dneska projdem, tak v klidu jdu ven a jdu okopovat záhonky, přesazovat stromky nebo klidně zorat celou zahradu. Už mi to vlastně nic moc nedělá, vlastně mě to už spíš udržuje v kondici. Takže zvládnout se to dá, není to nic náročného, dokázal jsem to i já, takže to dokážeš i ty a buď v pohodě. Každopádně pro všechny, kdo mají rádi vědecký přístup a kdo mají rádi ověřené informace ze všelijakých zdrojů, já vám žádné speciální ověření dát nemůžu, já vám můžu přidat maximálně svou osobní zkušenost a ta je pozitivní. Kdyby se zdivil, proč mám na ruce toto, tak je to jednoduchý. Tam je nahrávací zařízení, tady mi vede mikrofon, aby byl co nejlepší zvuk a ty jsi mi co nejlíp rozuměl, OK? To moje funění, abys měl prostě v HDčku. No, dneska ti ukážu několik cviků, mám z toho už takovou velmi příjemnou rutinu, kterou dělám prakticky každý den a ta rutina mi vynesla 4 kg svalů za jeden měsíc a uzdravený koleno. Takže se o to chci s tebou prostě podělit, protože víš co, skončila sezóna, letní příprava a tyhle věci, no je prostě potřeba být trochu v kondici, aby ta sezóna za něco stála a ty výkony šly nahoru. Tak se na to pojďme podívat. Aktuálně vážím 75 kg. Nikdy v životě jsem nevážil víc, vždycky jsem se motal kolem těch 71, 70, v hodně špatných časech jsem měl i 68, no na to, že mám 1,83 m, tak nic moc. Každopádně teď se cítím fakt dobře, sebejistě, mám posílený svaly, v podstatě po celém těle, což je vlastně správně, to mi golmani potřebujeme. A já se s váma všema dneska podělím o tu svoji rutinu, kterou dělám, protože jsem si už tam našel určitý fígle a finty, jak to celý urychlit. Takže celý tohle cvičení mi nezabere víc než 20 minut, což pojďme si říct, pokud chceš, tak si denně prostě 20 minut najdeš. No a přestaň už mluvit, čár, jdem na to. Ještě než začneme, tak malý tip. Ideálně cvičit před zrcadlem, abys viděl, jak moc kvalitní cviky provádíš. Já tady dneska zrcadlo v této místnosti nemám, takže budu spoléhat na to, že mám ty cviky naučené dobře a předvedu je správně. Druhá věc je, měj pevný boty. Pevný boty jsou základ, protože budeme dělat cviky, ve kterých je potřeba mít nohu stabilní. Postačí golmanský boty nebo dobrý tenisky, ale hlavně ať na nohách drží. Necvič boso v ponožkách ani v pantoflích. Není to dobrý nápad. A za třetí, měj u sebe vodu, budeme hodně potřebovat pít, protože se budeme potit. Takže rovnou šupem pro vodu a mít jak hydratovat, OK? První cvičení, které mě Pavel naučil, tak bylo skákání. Ono to zní jako, že haha, vtipný skákání, asi nemůžu skákat, že? Ale tohle je takový trošku jiný skákání a hlavně potřebuje hodně koncentrace a být u toho fakt jako vědomý. Já tady mám málo místa, takže ukážu jenom princip a potom už si to natrénuješ doma sám nebo venku nebo v tělocvičně, kde prostě prostor máš. Budeme skákat do ležaté osmičky. Jo? Je to takto. Začnu, skočím dopředu, potom skočím doprava, skočím dopředu, skočím doleva, skočím dozadu, skočím doprava, skočím dozadu, skočím doleva. Já to teďka tady můžu ukázat maximálně jenom v jednoduchým čtverečku, ale principiálně jde o to. Stojíš na jedné noze a skočíš. Počkáš, až se celý zastabilizuješ, až jsi jako fakt si jistý, že stojíš pevně,
a skočíš. Opět stabilizuješ, čekáš, jestli v pohodě a skočíš. Opět stabilizace, v klidu, urovnat si to a skočíš. OK? Takhle jednoduchý to je. Já tady mám málo místa. Normálně ty skoky dělám podstatně delší. Mají třeba 60-80 cm na všechny strany. Takže samozřejmě čím dál skočíš, tím větší máš energii a tím pádem tím víc musíš kolenem stabilizovat tu situaci. Důležitý je nedělat takový to, že skočím, padám, rychle skočím, padám, skočím. Ne. Vždycky v každém případě musíš být zastabilizovaný, usazený. Takže doskočíš, stabilizace, jsem si jistý a teprve skáču dál. Je to velmi jednoduché cvičení, ale zkusit těch ležatých osmiček na každou nohu dát 2-3 za sebou a uvidíš, že se docela pěkně zahřeješ. Ty skoky si pamatuj, že je dobrý dělat fakt 2 série na každou nohu, dát si pauzu a pak zase třeba 2 série na každou nohu těch ležatých osmiček. Ze začátku, abys to natrénoval, klidně skák jenom ten čtverec, který jsem tady ukazoval, a klidně jenom krátký poskoky, aby si na to zvykl, na ten pohyb. No a potom samozřejmě skoky prodlužuj a pamatuj na to, že je strašně důležitá ta stabilizace. Teďka půjdeme na dřepy a budeme to kombinovat s cvičením s kettlebellem. Ona ta kombinace je ideální, protože když máš pauzu od dřepů, tak můžeš dělat něco rukama, no a když máš podcvičení s rukama, můžeš zase dělat něco s nohama. Velmi jednoduché točení, aby šetřil čas, to je jedna věc, a druhá věc je, abys zatěžoval různé partie v takovým, řekl bych, jednoduchým systému. Čili pojďme na dřepy. Dřep má správně vypadat tak, že mám nohy na šířku ramen, mírně jako rozkročený od sebe. Já si třeba dávám ruce do téhle pozice, ale můžeš mít klidně spuštěný, nebo u boku těla, nebo takhle v pěst, nebo si je můžeš dát třeba do kapes, to je tvoj, to je, jak to uděláš, tak to uděláš. A jdeme na to. Dělám to tak, že si dávám 5x20 dřepů a mezi těma 5 sériema dělám cvičení na ruce. Vypadá to takto. Jdeme do dřepu, šířka ramen, kolena by neměly dělat tenhle pohyb. Já to ukážu ještě takhle z boku. Neměl bys jako dělat dřepy takhle, jakože kolena jdou za špičku bod. Naopak, dřepy bys měl dělat tak, že vždycky do pravého úhlu, pokud to jde, takhle, nebo jako ne, do pravého úhlu, ale jakoby, jo, že nejdeš pod tu vodorovnou, přímo pod tu vodorovnou linii a jdeš zase nahoru. Vyrovných nohou protažený kolena a zase šup. A nahoru. A dolů. Jo, hlavně opakuju, nedělej s kolenama toto, že cvičíš kam si dopředu, ale v podstatě jako by si chtěl sednout tak trošku na židli, bych to přirovnal. Jo? Podívej, takhle. Jednoduchý. Tohle si uděláš 20. Tak. Tak, dřepy máme hotový. A teďka na scénu přichází můj kámoš, kettlebell. Můj kettlebell znáš z minulého videa. Můj kettlebell má 6 kg, je to už docela jako váha, pokud nemáš doma kettlebell, můžeš použít, nevím, kýbl s barvou, petku plnou vody, něco takového, něco, co má nějakou váhu. Ten můj má 6 kg, je to dost, na začátek si klidně vezmi něco lehčího, vůbec se nestyď, není to jako ostuda, úplně v pohodě. A první cvik, který uděláme po těch 20 dřepech, je na posílení břicha a paží. Vypadá to takto. Zase. Nohy na šířku ramen, mírný podřep, chytnu si to závažit oběma rukama, nějak jak to jde, a udělám s nádechem takhle před sebe a pomaličku s výdechem spouštím. A nádech a s výdechem spouštím. To, co je důležité, je, nesnaž se tahat tu energii zádama, ale drž to břichem, posiluješ břicho. A samozřejmě ramena, paže. Takže nádech, dolů. Ukážu ti to z boku. Podívej, mírnej podřep. A zabíráš břišníma svalama a ramenama. Tohodle si dáš 10. Odkládáš kettlebell. A jedeme dřepy, jasný. Takže připravím to, nachystám se a jedu. 1, 2, 3, 4, 19, 20. Super, už mám 40 dřepů. Opět popadnu kettlebella.
chytnu si ho do jedné ruky, nebo to své závaží, chytnu si to do jedné ruky a natáhnu ruku před sebe s nádechem a s výdechem pomalu spouštím dolů. Opět, který svaly zabírají? Jistě rameno a břicho, pořád břicho, takže... Ukážu to ještě z boku. Nádech a výdech. Super. Na každou ruku sedm. Levá je pravá. Slušný, že? No, to jsme skoro na začátku. Tak se na to pojďme podívat. Opět tady máme dřepíky, takže... 1, 2, 19, 20. Tak. Opět kettlebell. Tentokrát budeme dělat velmi podobný cvik, co předtím, jenom s tím rozdílem, že ho budeme dělat do strany. Důležitý je, že teďka budeme zapojovat šikmý břišní svalstvo. Takže když budu používat pravou ruku a budu cvičit pravou rukou, tak budu zabírat tímhle šikmým břišním svalem. A bude to vypadat takto. Nádech a výdech. Zabírám tady tím břišákem. Nádech a výdech. Zabírám břišákem. Tak, sedm na pravou a samozřejmě sedm na levou. Takže tady zabírám zase tímhle břišákem. Když budeš s tímhle cvičením začínat, budeš se potýkat s tím, co jsem zažil i já. Bude se ti třást celé tělo a nějaký svaly všude možně po těle se budou snažit najít jako nějakou oporu, takže se budeš třást, bude se ti zatínat kde co všechno. Časem, za 14 dnů, za 3 týdny se ti krásně zpevní břicho, takže to zvládneš úplně v pohodě. No a co nás čeká teď? Dřepy. 20. Super. Je ti to výborně. Bojuj, drž se. To půjde. Už jsi někdy startoval motorovou sekačku? Jak tam má takový to lanko s tím držákem? Znáš to, že jo? Určitě. Nebo jsi to minimálně někde viděl. No, tak s kettlebellem budeme dělat to tež, ale budeme to dělat, jako bys byl v Matrixu. Takže zpomalený. Takže tohle postoje. Předehneš se v zádech takhle. Spustíš ruku s kettlebellem nebo s tím svým závažím a uděláš nádech. To byla ta motorová sekačka, jakože startujeme. A s výdechem pomalu dolů. Takhle pomalu. Nedělej to cvičení tímhle způsobem. Nic ti to nedá. Úplně zbytečná aktivita. Takže pomalu. S nádechem. Jasný? No a to tež samozřejmě na levou ruku. Budeme startovat sekačku i levačkou. Na každou ruku 20. Teďka už nám zbývají co? Posledních 20 dřepů a máme krátkou přestávku. Takže pojďme. 1, 20. Super. Hlavně se nezapomeňte napít. No, jsem teda nevyřešil moc dobře. Každopádně u cvičení se snažte pít asi tak, jak při zápase, to znamená po troškách. Když se přepijete, tak během dalších cvičení vám budeš blunkat v žaludku, jak v Pirátech z Karibiku. Hele, držíš se dobře, jsme tak ve třetině, takže slušný výkon. Já myslím, že to bude dobrý. Co nás teďka čeká, je kombinace výpadu a cvičení na ruce. Jeden důležitý specifikum je, to mi poradil Pavel, ať nedělám výpady takový ty klasický jako dopředu, protože tam je velký nápor na kolena a dosy tím ničí, ale ať dělám výpady dozadu, to znamená, ať dělám raději tento pohyb. Dost mě to fascinovalo, protože jsem celý život vypadoval dopředu a musím říct, že výpady dozadu znamenají, že mě nebolí po tomto cvičení kolena, takže moc doporučuji. Mně osobně se to fakt líbí. A důležitý kritérium ještě u toho je vždycky pohyb zadní nohou. Je potřeba udělat ten výpad tak, že jdu dolů, takže tady mám zhruba pravý úhel, tady mám pravý úhel, kolenem se nedotýkám země a hlavně tady vzadu ta noha by se mi neměla takhle jako nějak divoce vyklad a škubat. Když udělám ten cvik, tak ta noha by měla být velmi pevná a stabilní, jo?
No a potom samozřejmě na druhou stranu a je to super. Pojedeme to tak, že pojedeme 5x20, protože tam máme vlastně sudý počet cviků, protože máme dvě nohy. Matematika. A tím pádem vždycky uděláme 20 výpadů a pak budeme dělat nějaký další cviky. Pojďme na to. Odpočinutý už seš? Seš, vidím, dobrý. Tak, jdeme na to. Já u výpadu si dávám ruce většinou takhle někam k boku, ať mi nezavazí a soustředím se na ten pohyb. Je důležité dělat správně. Tady u tohohle cviku je super mít k dispozici to zrcadlo a možnost se podívat na sebe, jak moc ti to jde dobře. Mně to trvalo tak 2000-3000 výpadů, než jsem se naučil to dělat víceméně správně. Ale ani tak to není vždycky dokonalé. To tak prostě je. Takže pojďme na to. Tak, výpady máme. Pěkně to cítíš, že? No, to cvičení je docela hustý. A teď si dáme 20 kliků. Jak udělat správný klik? No, to je velká záhada pro mnohé z nás. Je potřeba ho udělat prostě rovně. No, tak sleduj. Ruce na šířku ramen. Jo, dlaně. Vyrovnat se v zádech. Jako by mě tahal nějaký provázek. A jedu. Jeden. Dva. Vždycky dolů s výdechem, jakože nádech, výdech, výdech, nádech, výdech, nádech. A 20. Takový dobrý doporučení je, když děláš kliky, zatínej u toho břicho. Zároveň tím posuneš břicho a šetří si tím záda. Taková jednoduchá věc. Hodí se vědět. Už máme za sebou 20 výpadů, 20 kliků a teď budeme mít za chvilku za sebou mít už 40 výpadů. Takže další 20, jedeme na to. 1, 2, 3, 20. Tak, dobrý. A jdeme zase na kliky. Dvakrát za sebou dělám kliky z toho důvodu, je to takový můj mentální myšlenkový proces, že mám pocit, že jako víc zamakám, že víc ty svaly jako napnu k nějakému výkonu a oni se jako víc zpevní. Hele, možná je to úplná blbost. Pravděpodobně to je úplná blbost, ale mě to prostě pomáhá, tak to tak dělám. Takže 20. 1, 20. Máme 40 výpadů a 40 kliků. Teďka nás čeká už dohromady 60 výpadů za námi. Tak pojďme na ně. 1, 20. Fuh. A teďka nebudou kliky, ale budou takový, jako, já nevím, jak to nazvat, takový vzpory. A na to si musím vzít pomůcku. No a to je moje pomocnice. Moje oblíbená kamarádka židle. Židle nám pomůže dělat, jak ti to ukážu, z které strany, takhle, že? Židle nám pomůže si třeba sednout a odpočinout si, ale to není její účel pro tuto chvíli. My teďka uděláme ten cvik, že si zapřem tu židli třeba klidně o zeď, zapřu si ruce a jedu. 1, 2, 3. Důležitý je jít co nejníž a potom se narovnat v rukou úplně co nejvíc to jde. Těchto cviků si dáme 20. Pamatuj, že když jdeš dolů, tak je nádech a když jdeš nahoru, tak výdech. Nohy máš natažený, zkusím ti to ukázat ještě z boku. Teďka jenom upřímně doufám, že až budu cvičit, tak ta židle se mnou neodjede až Bůh ví kam. Tak. Zapřu se a jedu. No a hádej co? 20. Tak, židle stranou a opět výpady, už jdeme na 80. No, to bychom měli. A židle. Tak jedeme svých druhých 20. 20. Je. Zbývá nám poslední sada výpadů. Tak pojďme na ně. Už máš 100 dřepů, 100 výpadů, 40 kliků, 40 zdvihů, cvičení s kettlebellem jako nářez a teď si dáme 15 kliků, ale 15 kliků takových jiných. Je to založené na tom, že ruce nemám na šířku ramen, ale mám je na hruď. Zvedat se takhle je podstatně náročnější a složitější, než když mám tu páku, řekněme, těch rukou
dál od sebe. No, pojďme se na to podívat. 15 je jako slušný. Když dáš za začátku 10, bude to pecka. Časem bys měl v pohodě zvládat těch 15. Tak pojď. Jo, ruce úplně k sobě a jedem. Čas na krátkou pauzu, napít se, trošku nabrat energii, vydýchat se, utři se ručníkem v pohodě a jdem na břicho. Tohle je elegantní polštářek domácí výroby. Pokud máte doma takovou tu pěnovou karimatku nebo něco nějakou podobnou cvičící podložku, určitě berte cvičící podložku, já doma nic takového nemám. Když už mám kettlebell z Lidlu, tak musím počkat asi na akci na karimatky z Lidlu, já nevím. Každopádně já jako dítě, asi ve 3 letech, jsem se rozhodl, že skočím po zadku do sněhu ze 2 metrů. Sněhu byly asi takhle 2 cm, takže jsem si hodně poničil kostrč. Tím pádem pro mě cvičení na těch standardních podložkách je hodně bolestivé. Já si zadek musím prostě podložit něčím měkčím. V každém případě nemělo by to vadit společnému efektu cvičení. Teďka si dáme sadu takových 3 jednoduchých cyklů. Nejdřív budeme cvičit na přímý břišní svalstvo a potom na šikmý břišní svalstvo. Jednoduchý cvik, myslím, že to pochopíš okamžitě. Je to docela makačka, zvykneš si, bude se ti to líbit, uvidíš. Tak, jdeme na to, jo? Sleduj. Tady si dám tu podložku. Vypadáme k autě. No, tak. A dám si podložku, lehnu si, tak, ležím bezva a jedu tenhle cvik, jo. Natáhnu nohy, dám je takhle úplně do v podstatě písmena L a jedu s výdechem, pouštím pomalu, to pomalu je důležitý, pomalu ty nohy na zem, takže. A ovšem pozor, dole, ty nohy nedám na zem, necháme ve vzduchu, nadechuju se a další cvik. Tohle si dáš 10krát. Dej si záležet na to, aby to pouštění těch nohou dolů bylo plynulé a pomalé. V tom je efekt toho cviku. A pozor, nezatínej tyhle svaly, stehení, ale opravdu poctivě zatínej břicho. Ze začátku tě bude bolet totiž v podstatě v tříslech, protože to budeš táhnout nohama. Časem si zvykneš, posilí se břicho a už to zvládneš i břichem. Jakmile tohle uděláš 10krát, tak je změna. Takhle se zapřeš rukama a děláš takový šikmej pohyb, takový jakoby kopy ze šikma. Jo, hezky. Přitáhnout nohy a úplně natáhnout nohy. O ty ruce se neopíráš, pozor, ty máš jenom, abys jako neupadl. Vlastně veškerou tu sílu musíš vyvinout z břiše a udržet tu rovnováhu břichem. Dáš 10, otočíš se na druhý bok a dáš zase 10. OK? A jakmile uděláš těch 10 spouštěčů, 10 napravo, 10 nalevo, máš tak půl minutky pauzu. Tady netřeba předvádět nic dalšího, tohle se prostě 3krát opakuje, takže uděláš takových 90 cviků na břicho. Určitě si kladeš otázku a říkáš si, no počkej, Charlie na začátku řekl 100 dřepů, 100 výpadů, tak to bylo. Pak řekl 100 kliků a 90 cviků na břicho. Ale kde je těch 100 kliků? To bylo 40 kliků, 40 sporů, pak 15 těch složitějších kliků a kde to je? No já těch 100 kliků počítám i tou práci s kettlebellem. To mi totiž Pavel Brus nedoporučil, tu jsem si vymyslel úplně sám. A ono přece jenom zvednout 10krát, 7krát na každou ruku, 7krát do strany, jako není to úplně jednoduchý. Takže to supluje část kliků a hlavně zapojí to jiný svaly, pomáhá to třeba i zpevnit záda a tak podobně. Takže prostě jsem si to suma sumárum zprůměroval, že to odpovídá a stačí to. Každopádně výsledky tohoto cvičení jsou prostě zřejmé. Za měsíc jsem přibral 4 kg svalů, cítím se fakt dobře, cítím se sebejistě, udělal jsem si z toho příjemnou rutinu, překonal jsem ty počáteční nechutě a to, že se mi do toho nechce a že zrovna dneska jsem byl na schůzkách celý den tam a teď jsem večer přijel. Ne, je potřeba tohle překonat a vlastně ta motivace, proč to překonat, byla ta, že jsem zase chtěl hrát. A ta motivace byla tak velká, že jsem věděl, že když budu cvičit, tak budu hrát, tak jsem prostě cvičil, abych mohl hrát. Ono totiž spoustukrát se řeklo a řekne se, měl by se protahovat, měl bys posilovat, měl bys dobře jíst, měl by se pravidelně proběhnout a tyhle věci. Ale dokud nemáš nějakou tu velkou motivaci, tak tomu prostě nemáš jako moc důvod.
No a pak přijde prostě ta situace, kdy když nebudeš cvičit, tak nebudeš hrát. A ty si uvědomíš, že radši budeš cvičit. Budeš tomu obětovat ten čas, tu energii, protože ti to za to prostě stojí. Tak to prostě je. No a kdyby jenom to, on je to poznat i na zápasech. Spoluhráči funí, mají toho dost, hned po první, druhé třetině. A já se spokojeně běhám a ani se mi nechce střídat, protože prostě tu energii a tu sílu v tom těle mám nachystanou. To tělo je připravené na výkon a to potřebujem. Takže další pozitivní benefit. Ještě jednou na konci videa opakuju, tohle není nějak strašně vědecky ověřený, nejsou na to žádné studie a je to jenom nějaká moje osobní zkušenost. Něco jsem vzal od Pavla Bruse, jak jsem o tom mluvil, ale spoustu jsem z toho prostě domyslel a udělal po svým. A mně to funguje, mě to dělá dobře, cítím se fajn, přibral jsem svaly, takže hurá a mám hlavně vylečený koleno, takže jsem zase v pohodě, můžu hrát. A jestli to bude fungovat i vám, tak to bude úplně super. Rozhodně do toho běžte, cvičte, trénujte, ať v každém dalším zápase, na každém dalším tréninku jste prostě lepší, výkonnější a máte sami za sebe lepší pocit. Lajkuj tohle video, odebírej kanál Forbal Challenge a sdílej tohle video i se svými kolegy, spoluhráči, kamarády, se kterými si můžeš třeba zacvičit, protože cvičit sám je vždycky trošku horší než cvičit ve dvou, to se prostě hecneš. Takže sdílej, lajkuj, odebírej a uvidíme se zase příště. Měj se.